это костёл, конечно, стоит. Рядом с ним библиотека 16 века. С другой стороны Здравского монастыря есть такая смотровая площадка, можно посмотреть направо со стороны Здравского монастыря с высоты. Такими удивительными красивыми скульптурами до 18:00 и заснимем службу монастыря.
Všemohoucí Boha,
Myslej na nás do vašeho milovníkou pevnou, skrze tvého syna Ježíše Krista nášho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všech věků.
Alžběta byla naplněna Duchem Svatým a zvolala mocným hlasem. Požehnaná jsme s ženami a požehnaný od života tvého. Jak jsem si zasloužila, že matka mého pána přišla ke mně. Vždyť jakmile zazněl tvůj pozdrav mých uší, dítě svítě a radost svého mé mě. Blahoslavená, která se uvěřila, že se splní to, co ti bylo řečeno od pána. Maria řekla, velení má duše Hospodina a můj Bůh jásá Bohu mému spasiteli, neboť se vlédl na svou nepatrnou služebnici. Od této chvíle mě budou blahoslavit všechna pokolení, že by učinil veliké věci ten, který je mocný. Jeho jméno je svaté a jeho milosrdenství trvá od pokolení do pokolení těm, kdo se ho bojí. Mocně zasáhl svým ramenem, rozkvěl by to v srdci svých lidiš. Mocné se stekl strunu a ponížené povýšil, hladové svoje dobrými věcmi a bohaté jeho postup strach. Ujal se svého služebníka Izraele, pamatoval na své milosrdenství, jak slíbil našim předkům Abrahamovi a jeho potomkům na věky. Maria zůstala u Alžběty asi 3 měsíce a pak se vrátila do domu. Slyšeli jsme slovo Boží. Všem Bůh jim učinil veliké věci a to je právě to.
mohou být dětmi Panny Marie a mohou jednou, jako ona, stát po Boží pravici. Ale důležité je, abychom už teď byli právě v blízkosti svého Pána, abychom neměli strach z toho, že ve světě jsou ty a nebo ony neuštěvnosti. Protože vlastně znamené, když jsme si řekli Velikonoce, to je vítězství našeho Pána. Toto vítězství se projevuje i na Panně Marii a má se projevit i na nás. Samozřejmě, že musíme všelit různý kolikrát věce, které se nám nelíbí. A nebyla se na tvoji veliký ohnivěrný drak bojoval proti Ježíši. Ale nakonec od nynějška patří vítězství moc a královská práva našemu Bohu a jeho pomazané. Mějme tedy opravdovou víru, že náš Pán je ten, který chce naše dobro a který nám všem přináší radost, pokoj a skrze něho a jeho přítomnosti máme velikou naději. Nebojte se, zní často v evangelii, nebojte se Maria, nebo si nalezla milost u Boha. Nebojte se slyšit učeníci, když se zjevuje na břehu Genezareckého jezera. A nebojte se zmínit den vzkříšení. Nebojme se tedy a mějme důvěru, že půjdeme-li s Pannou Marií po cestách Kristových, budeme zachráněni. Radujeme se z toho, jak Panna Maria působí v životě mnoha lidí.
Kéž život každého z nás naplňuje lásku, obětavostí a konáním.
večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učeníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. Odklonejte na nohu a pána. A jen si ti díl, kdy podejíme tento chvér, a kdy podejíme tento chvér, a kdy podejíme proto na památku spasitelné smrti tvého syna.
za sbor a tak všichni, kteří jste jakýmkoliv způsobem přispěli k této dnešní slavnosti. Po mši svaté budete mít možnost občerstvit venku před bazilikou poutními koláčky, které ať připomínají také tu dobrotu, které máme směřovat ve svém srdci, ale také jednou v nebi okoušet, takže se pohostěte a přeji vám také požehnaný večer. Ještě chci jenom připomenout, že zítra máme památku svatého Rocha pro náš kostel svatého Rocha, který je naproti vrátnici. Je to v podstatě také slavnost, protože je mu zasvěcen. Tak zítra bude mši svatá v 7.15 i v 18 večer v kostele svatého Rocha. Možná bych poprosil pan kostelník vás na směru, chlapi, kdybyste přes let o to papské benedikce a zítra bude děkovat jistě Pánu Bohu za 55 let života. Tak chceme se připojit, aby jsme ti popřáli všeho dobrého, Boží požehnání, myslím na celý konvent, abys měl vždy dost síly i odvahy vést nás směrem, jak tady bylo řečeno, skrze Marii k Pánu Bohu. Všechno nejlepší. Narozený páter Ambrož, tak jemu také musíme poblahoslat jen na tu kytičku. Také vám přeji krásnou slavnost a když nás to vědomí, že Panna Maria je u Otce, že ona má podíl na Kristově vítězství, opravdu naplňuje radost, těť vám k tomu Pán žádná. Pán s vámi, skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh se smiloval nad lidstvem a poslal nám svého syna vykupitele narozeného z Panny Marie, ať se i nad vámi smiluje a sešle vám hojnost svého požehnání. Amen. Ta, která nám dala dárce života, ať se za vás vždycky přimlouvá a provází vás svou ochranou. A když nás Kristus svěřil do její mateřské péče, ať stále zakoušíte její pomoc a Bůh ať vás naplní pravou duchovní radostí. Požehnej vás všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.